Tak druhé vzlétnutí na velmi krásném místě. Slyším tady v nebesích lítat kolegu drona, ale to bude větší kapacita než ten můj. Sice skvělej, mám ho moc rád, ale je to za tisícovku zvyše. V akci byl. Původně stál údajně 23 tisíc. No ale to kopie, ale nevadí. Je to člen mé malé rodinky a moc jsem se na ní zvyknul a teď s ním zkusím nakamerovat tahle krásná místa tady. Právě vrcholí a za chvilku zlatneme.